Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska mám pro vás přečteno za květen 2021. Už jsem tady několikrát o tom mluvila, že já v květnu už několik let čtu knížky s válečnou tematikou. Čtu to z důvodu toho, protože si myslím, že to byla hrozná doba, na kterou bychom neměli zapomínat, měli bychom si ji jako občas připomenout. A mě teda to nedělá psychicky jako nějak zvlášť dobře tady to číst, ale prostě tak jsem si to tak už několik let to takhle dělám, že jsem si to takhle stanovila, že prostě v tom květnu, kdy se všeobecně slaví jako konec války, osvobození, občas televizi nějaký film válečnej a prostě si to takhle připomíná, tak já si prostě vždycky v květnu přečtu několik tady těch knih s válečnou tematikou a prostě už mám zase na zbytek roku jako vystaráno a už prostě to pak nečtu, ale ten květen vždycky tomu jako věnuju, že prostě vždycky si něco jako z toho přečtu. Takže tento rok teda jsem začala audioknihou od Alexandra Solženicina, Jeden den Ivana Denisoviče. A já jsem to teda poslouchala jako audioknihu, ale zase jsem zjistila doma v naší knihovně, že my to tady jako máme doma. A je to teda celá sbírka jako ještě jiné prózy, ale já jsem teda fakt poslouchala jenom tu jednu. Teď teda už ani nevím, kdo to namluvil. To se teďka teda vůbec nepamatuju. Jo, Miloslav Mejzlík. Mejzlík? No, že tak vám to tady napíšu, nebo stejně vám tady dám ještě tu fotku, jak vypadá ta audiokniha. A poslouchala jsem to teda v rámci Audiotéka klubu. To je takový ten klub od Audiotéky, kde zaplatíte vlastně 100 za měsíc a můžete se tam poslouchat ten jejich členský obsah. K tomu bych ještě chtěla říct, že teďka oni tam dali zase nějaký nový tituly a jako mají tam fakt jako dobrý věci, jako fakt dobrý prostě knížky. A jako já vůbec jako nevím, co mám teda poslouchat dřív, protože tam je fakt prostě hodně jako titulů. Třeba teďka, co se chystám poslouchat, je Quo Vadis, který jsem si chtěla kupovat a to je asi 36 hodin prostě. A jako různý teďka tam poslouchám zase nějakou současnou českou. Jako fakt je tam Dům duchu od Isabel Allende. To je moje prostě nejoblíbenější knížka, kterou mám doma, kterou jsem četla, tak přemýšlím, že si ji taky jako poslechnu jako audioknihu. No prostě jako jsou tam samý dobrý věci, takže fakt jako myslím si, že za tu 100 se to jako fakt vyplatí. Takže já jsem tady teda jako první si teda vzala tady toho Ivana Denisoviče. A to je vlastně kniha, která se odehrává v jakýmsi pracovním lágru na Sibiři, kde je teda vězeň Ivan Denisovič. A on vlastně jako popisuje celý den od rána, ten jeho celý den od rána až do večera, prostě jak žijou v tom táboře, jak to tam chodí, jak jsou nuceni přežít, jak si prostě obstarávají jako různé věci k tomu, aby přežili, jak prostě mají tu práci, jak jsou tam jako ty poměry. A jako je to docela drsný, jako fakt jak to tam bylo, já jsem četla taky o tom jednu knížku, které ještě budu mluvit později, kde taky byl popisovaný takový jako lágr prostě na Sibiři a jako je to mazec prostě, je to hrozný, že oni dostali tresty 10letý jako za nic v podstatě a ještě vlastně vždycky navíc, když něco provedli nebo něco, tak jim to klidně protáhli o 10 let dalších, vůbec se s nima jako nikdo nemaloval, takže to je úplně mazec, ale ti vězni nebo ten Ivan Denisovič prostě se snaží to tak brát, už se s tím jakoby tak nějak vnitřně jako smířil. Ani nechce, aby mu posílali balíky z domu, aby prostě, že ať jako si to nechají pro sebe a tak nějak se tam snaží jako přežít. A jako je vděčný vlastně za každý den, který tak nějak zvládne, že prostě se najedl, že neskončil někde na té samotce a že neskončil prostě zastřelený nebo něco a prostě je to takový jako to samozřejmě jako depresivní prostě poslech, ale je to perfektně namluvený. A já jsem tomu teda dala 60%, ale dala jsem to vlastně jenom kvůli tomu, že to je převážně vlastně jako knížka spíš pro chlapy, takže tam je, jako je prostě hodně popis takového toho mužského prostředí, mužského kolektivu, jak to tam chodí s těma kápama a jako takže jako spíš, že tematicky to bylo jako spíš jako pro muže, ale jinak jako to určitě stojí jako za poslech. Tak, jako druhou knížku jsem si vzala další poslech a to Venkovské sídlo. Zase nevím teďka z hlavy autorku, myslím, že Enya Kops, ale jako nevím to jistě, takže zase to tady budete mít vedle mě. Venkovské sídlo, to jsem si koupila teda z Audiolibrixu, jak mám zase ty kredity za 200, takže vlastně to. A mě se teda jako to zaujalo tou
je to, má to hezkou obálku, ale kvůli tomu jako audioknihu jako samozřejmě si jako nepořizujeme. Ale prostě jako zaujalo mě to, protože ty její ságy, já jsem ještě žádnou od ní nečetla, takže jsem si to vzala jako poslech a mělo tam být jako druhá světová válka. Takže venkovské sídlo, hlavní hrdinku, to máme Francisku von Granitz, která pochází teda ze šlechtického rodu von Granitz a žili jako na zámečku v tom Granitzu a ona vlastně byla nucena opustit tento zámeček se svou matkou po válce, když jim prostě ten zámek zkonfiskovali a vzali jim ho, byl jim znárodněn. A takže oni teda odešli do jakoby Spolkové republiky a tady to zůstalo v bývalém NDR. A my vlastně začínáme tu knihu, když padla železná opona, prostě otevřely se hranice a ona se vypravila v téměř 70 letech jakoby se podívat na to své jako rodinné sídlo, kde vlastně vyrůstala, kde se narodila a kde žili s rodinou. No a samozřejmě tam na ní padne hodně vzpomínek a prostě to je samozřejmě, ten zámeček je samozřejmě v dezolátním stavu, protože jakoby patřil státu, takže je tam jakási jednota a prostě jako úplně národní výbor a takový prostě tady ty všichni víme. No takže ona se teda jako rozhodne prostě, že ho získá zpět, ale jako bude si ho bohužel muset teda jako koupit a že ho jako začne rekonstruovat a spravit. Do toho teda tam máme ještě příběh její vnučky, která má tak trošku spackaný život, neví co sama se sebou, takže vlastně pak přijde za tou babičkou tak nějak. A samozřejmě místní obyvatelé, jako někteří ji přivítají, ti, kteří ji třeba znali ještě dřív, co tam třeba sloužili na tom zámku, tak někteří ji přivítají jako dobře, ale samozřejmě je tam spousta lidí, kteří ji hází klacky pod nohy, závidí, kteří mají spoustu věcí z toho zámku jako nakradeno doma, že jo, víme to jako všichni. A takže je to docela pro ní náročný, těžký. A ona teda přesto, že má teda 70 let, tak se pouští jako do renovace toho sídla. No a jako druhou takovou linku vlastně tam máme ten příběh její rodiny, který začíná se odehrávat před válkou. Vlastně popis toho, jak tam žili, prostě s rodiči, s prarodiči, s tou rodinou, jak tam probíhaly Vánoce a prostě takový různý jako ty akce jejich. A samozřejmě máme tam jako i Francisčinu jakoby velkou lásku první. Takže tady o tom to vlastně je a postupně to je prostě jak přicházela ta válka a vlastně co bylo po válce. Jako já jsem osobně čekala, že tam ty války bude možná trošku víc, ale spíš mi přišlo, že to bylo zaměřené jako na tu současnost a ty střípky z minulosti. Ale samozřejmě, že zase jako ta minulost se prolíná do té současnosti, takže jako prostě se rozvídáme, jak prostě tam jako válčí spolu, tam vnučka s tou babičkou. No a bylo to teda dobře, jako dobře namluvený, bavilo mě to, dobře se to poslouchalo, celkem to mělo jako spát, ale na druhou stranu zase byl to takový jako normální prostě román pro ženy, takový jako bylo to pěkný, ale že by to bylo úplně nějaký jako prostě takový průměr, jako no. Jako nemám tomu jako co vytknout, bavilo mě to, ale dala jsem tomu teda 75%, protože jako takový normální jakoby příběh. A akorát co trošku, tak mě trošku jako tak nějak tam nesedlo, nebo mě tam trošku jako rozčilovalo taková ta naivita její, prostě že, nebo taková ta, že si jako myslela, že v 70 letech jako prostě zvládne tady tu nějak opravu, že se do toho takhle pustila, protože o opravě historických jako objektů trošku vím jako něco. Takže vím, že to je jako hodně fyzicky, ale hlavně finančně náročný. Takže jako jsem si říkala, že si teda fakt jako je taková v tom naivní, že si tak představovala, že za 2 měsíce bude malovat a bude jako tam bydlet a tak, takže to mě trošku jako, to, ale jako ona teda taky prostě musela tomu obětovat hodně, že to chtěla spravit, ale prostě jo. A skončil to, já jsem vlastně pak zjistila, že jsou ještě další 2 díly, i když jsem si říkala, že celkem by to mohlo i skončit takhle, protože mě to přišlo, že to docela i se uzavřelo, ale nevím, co bude, čím bude pokračovat, jenom samozřejmě asi budou pokračovat nějak v těch opravách a v těch věcech. A já teda se přiznám, že já nejsem si jistá, jestli si chci poslechnout ten druhý díl, jestli mě to zajímá dál, co tam bude. Takže to si ještě rozmyslím, prostě zase budu mít nějaký kredit, tak uvidím, jestli to bude zase namluvený, protože zase nemá cenu si to kupovat už jako knížku, ale uvidím, no, prostě nevím. Dávám 75%, jako bavilo mě to, jako pro ženy ideální, prostě oddechovka taková.
dozvíme se zase něco z historie a takže jako můžu doporučit. Potom jako další knihu jsem si tady vzala papírovou knížku Prozření od Jessica Shattuck. Jessica Shattuck. To tak čte. A tohle byla strašně hezká knížka. Je to zajímavé, že vždycky každý rok jsem tam jako tak jakoby přihodí nějaký téma. Jakože se tam vždycky prostě motám kolem něčeho a letos se mi teda stalo, že ať jsem to jako vůbec prostě jako netušila, nebo nečekala, nebo jsem to nějak neplánovala, tak se mi tady objevuje v těch knížkách všech motiv atentátu na Hitlera. Protože tady v tom venkovském sídlu taky se to tam objevilo a teďka se to objevilo vlastně tady v tom Prozření. Takže máme teda hlavní hrdinku Marianu von Lingenfels. A její manžel byl jedním ze strůjců atentátu na Hitlera. Mají takovou skupinu přátel, kteří prostě tady to organizují. A ta Mariana jako jediná vlastně z těch manželek byla jakoby tady v té knize obeznámena s tím, co se chystá. A jelikož jedním z těch spiklenců teda byl i její dávný přítel z dětství Conny, který byl tak trošku jako její první láska, nebo mají prostě spolu takový trošku jako vztah zvláštní, a ten Conny jí požádal, aby kdyby se něco stalo a kdyby to náhodou nevyšlo, ten atentát, aby se postarala prostě o jeho manželku a o jeho syna. Ta Marianne s tím jako není tak nějak jako úplně moc jako z toho nadšená, protože ta jeho manželka je taková mladá dívka, jako hodně mladší než ten Conny, třeba řeknu o 20 let, tak myslím, takže třeba jí jako mladší než tady Mariana. A je to taková, prostě Mariana je jako šlechtičná, nebo prostě je taková jako vzdělaná a prostě jako taková aktivní a prostě ze všem si ví rady, organizuje různé věci. A tady ta manželka toho Connyho, Benita, je prostě taková dívka, kterou on se s ní seznámil, prostě potkali někde na vesnici a ona byla členkou BDM. To je taky zajímavý, prostě jak se k vám dostanou jako informace, které vy potřebujete vědět, protože já jsem to tak nevěděla, co to je, ale shodou okolností pár dní, než jsem začala číst tu knížku, tak jsem na YouTube narazila na jednom kanálu, který sledují, který se jmenuje Historie jinak, tuším, Historie jinak, to je myslím, že Slovenka je ta dívčina, ta slečna, co to tam jako natáčí a ona vždycky natáčí jako prostě nějaký takový krátký jako video o dějinách. A ona zrovna tam bylo, zrovna téma, německá mládež, jako ta, taková ta za Hitlera, prostě za války a ona tam mluvila o spolku právě BDM, Bundesdeutsche Mädel, což byl spolek jako mladých dívek, které se tam združovaly a jako kromě toho, že tam teda měli takovou tu jako jejich ideologii v nich propagovali a pochodování a prostě stejnokroje a takový prostě no, tak oni se připravovali na dráhu vlastně německých manželek, tady těch jako vojáků a prostě aby byli perfektní matky pro tu jako novou německou rasu a tak. Takže ona tady, ta Benita, byla vlastně členkou toho spolku, takže jako ta Mariana k ní neměla nějakou, jako, že nějaký jako velký sympatie k ní necítila, prostě byly úplně jako oheň a voda. No nicméně teda atentát se jako nezdaří, takže ta Mariana po válce teda se rozhodne nebo hledá prostě tu Benitu, hledá jejich syna, který skončil v německém sirotčinci, a odvede je, nebo prostě putují, dostanou se potom skrz tím Německem, jak je najde, tak se dostanou na jejich zámek. A tam prostě oni se schovají, vlastně se tam jakoby ubytují a rozhodnou se tam přečkat ten zbytek války a potom tu dobu po válce. Je to zajímavé, že letos se mi teda dostal za první teda ten atentát na toho Hitlera a za druhý teda se mi pořád jako motají ty zámky. Tady v tom venkovském sídlo, tady taky měli takový starý hrad, nebo to byl takový spíš hrad než zámek. A tam oni teda ty ženy žili. A potom vlastně se tam k ním dostane ještě jedna žena, kterou se ta Mariana rozhodne zachránit, ještě od jednoho spiklence, ale toho moc jako neznala, ani tu manželku neznala. A takže se tam vlastně sešly tři ženy, které tam takhle žili. Ta Benita byla docela taková z toho jako by zdrchaná, takže ta prostě byla tak trošku mimo, spíš se tam oni tady dvě starali. No a vlastně tam takhle jako hospodařili a snažili se tam přežít ten konec války. No a ovšem potom po válce teda se staly nějaké věci a ta Mariana prostě byla taková žena, která jako je čestná, má na prvním místě tu čest, prostě snažila se pořád uctívat památku těch mužů,
taková, jako hodně vidí věci černobílé a hodně jako si myslí, že má právo, prostě si, jako si myslela, že má právo zasahovat do životu těch jakoby druhých. Takže tam se prostě stane, že ona zasáhne pak do života té jedné z žen, a což teda bude mít jako hodně špatný dalekosáhlý následky a prostě stane se prostě velký neštěstí a ona si to pak bude vyčítat. No a potom ještě zjistí něco o té druhé ženě, prostě co nevěděla, nebo prostě zjistí, ale zase jakoby, tím, že neměla prostě všechny informace, tak zase si vytvořila takový jako špatný soud, prostě prostě se pak stanou situace, které si prostě bude jako hodně vyčítat dlouho. A vlastně ten román je o tom, že i jako prostě vždycky nemáme třeba právo jako soudit jako lidi, když nevíme, co zatím je. A vlastně, že taky věci nejsou černobílý, prostě i za ty války nebo takhle. Takže tento román se teda odehrává vlastně jakoby před válkou to začíná, potom v průběhu války tak jako okrajově a potom hlavně po válce. Jsou tam zase ukázány ty hrůzy, kdy ty lidi prostě po té válce, jak to bylo zase, že vlastně oni, teda odehrává se to teda v Německu, takže tam jako se zabýváme hlavně tím německým lidem a takovou otázkou, jako co dělají za války, jestli s tím souhlasili úplně, jestli to bylo dobrý, jestli jako si mysleli, že to je dobrý, nebo to nevěděli, co se tady děje za ty zvěrstva a prostě jak se s tím prostě potom jako musí vypořádat, jak musí žít s tou svou vinou. A jako je to hrozný, jak tam taky zase putovali před tou frontou, jak utíkali ty lidi z těch svých jako bydlišť. Jak je to třeba těžký pak bylo začít i po válce znova, když měl někdo takový škraloup. A jako byl to takový silný příběh, to byl a to se mi hodně líbilo, tady tahle knížka. To je, dokonce ten příběh je podle skutečných jako událostí. K napsání tohoto románu inspirovala autorku její vlastní historie, jako rodinná historie, kdy její prarodiče byli prostě jako taky nacisti a prostě, že chtěla ukázat ty válečné a poválečné události očima jako těch, kteří byli právě na druhé straně, tady těch na straně těch poražených, jak to pak prostě s nima bylo a jak se pak k ním chovali ti Rusi, ti Američani. A jak říkám, prostě je to těžký, strašně těžký soudit, protože jsme nežili jsme v té době a jako nevíme, jak bychom se třeba zachovali my. To se prolíná vlastně všema těma tady knížkama, že prostě někdy byli ti lidi nuceni se rozhodnout nějak, prostě pak se třeba ukázalo, že to bylo dobrý nebo nebylo. Jako fakt prostě to nejde jako soudit a jako bylo to fakt těžký ta doba. A tohle bylo, teda se mi moc líbilo, bylo to pěkně psaný, prostě byl to příběh tří žen a jako to můžu doporučit. Na to, že jsem si to koupila za 40 korun ve vyprodeji, tak prostě skvělá knížka, 85% dávám a fakt jako doporučuju. Ještě bych chtěla říct, že podobným tématem se zabírá knížka Loutkář z geta, tady s tímto jakoby, jak ti Němci po válce, protože tam taky se to odehrává, to je na dvě části ta kniha, první část se odehrává, jako tam mapuje teda ty Židy, a druhá část právě nám tam jako vypráví o německém vojákovi, který byl zajatý a byl deportován právě na Sibiř. Proto jsem říkala i, jak jsem četla toho Denisoviče. A vlastně on potom, když se vrátil zpátky do Německa, tak jak to bylo pro něho těžký, že už ty lidi, ti Němci už nechtěli o tom jako mluvit. Vůbec jako se s ním nechtěli, jako se ho stranili. Přitom on jakoby to tam bral, že bojoval vlastně za tu vlast, že taky nevěděl pořádně, co se děje, prostě že byl narukovaný a musel tam jít bojovat. A oni pak jako prostě se k tomu nechtěli vůbec vyjadřovat, k té historii, jo? Že jako i ti mladí třeba potom chtěli vědět, co se stalo a oni jim to nechtěli jako říct. A když pak třeba se zjistili, našli se ty snímky z těch koncentráků a tak ti mladí z toho byli prostě v šoku, že právě babičci a dědečci, jejich babička třeba nebo jejich dědeček, kteří byli takový hodní jako to a byli schopni třeba dělat takový zvěrstva, jo? Že prostě to bylo taky bolestný si to přiznat pro ty Němce mladý potom. A bylo bolestný se s tím taky vyrovnat a jakoby stanout takhle pak jako před tím světem, že jo. Když všichni třeba ti Němci taky nebyli prostě, za první nebyli všichni takový, někteří byli zblblí Hitlerem, někteří nebyli, nevěděli, někteří si to uvědomili a bylo to prostě fakt jako těžká doba. A na to mi krásně navazuje další knížka, kterou jsem přečetla s válečnou tématikou a to je tentokrát životopis Niny Šenkové von Stauffenbergové, takže manželky, teda vlastně jako strůjce atentátu na Hitlera, takže jako by prostě jako toto jsem samozřejmě věděla, že to je o tom atentátu, ale tady to prozření, že to tam taky bude a v tom venkovském sídle, že to tam taky bude,
to byla fakt taková jakoby náhoda, ale já vím, že jako náhody jako ne, moc jako neexistují. Takže si myslím, nevím, prostě si to prostě měla letos jako číst tady tomu. Takže zase tady máme. Je to teda román o tady té Nině, která měla za manžela toho teda Klause von Stauffenberga, který prostě provedl atentát na Hitlera ve 42. roce, teď nevím přesně. Jo, 44. roce, 20. července 44. Takže zase zajímavý příběh prostě silné ženy, která byla zasycená do plánu svého manžela a podporovala je. Ač prostě bylo jasný, že nebo prostě byla jako velká šance, že o něj přijde. Měli spolu 3 děti a 4. byla na cestě, byla těhotná, když se to stalo. Takže docela to byla jako síla, že prostě s tím souhlasila, nebo jako obdivu za to, že prostě jakoby to věděla a že jakoby ho podporovala, protože, že jo. Bylo jasný, že když se to jako nepovede, tak za první prostě teda o něho přijde, za druhý, že bude vězněná, že, protože tam byl nějaký zákon, na základě kterého prostě automaticky rodina toho, prostě kdo to udělal, tak byla vina všichni, jako. Takže to bylo docela jako náročný. I ten Klaus, že jako věděl, že jako si říkali, i on jí říkal, že je pravděpodobnost 50%, že se to povede a 50%, že ne. Ale prostě on měl takový názor, že prostě to musí provést, i když třeba tomu nevěřil, že se to tak úplně povede, ale že se to musí provést kvůli tomu, aby právě ukázali světu, že prostě ne všichni Němci souhlasili tady s tím a prostě, že se snažili tomu zabránit, jako i kvůli tomu, oni to tam, že to tam vysvětloval, že prostě to je prostě i je takový gesto pro budoucnost, že prostě jakoby fakt s tím třeba všichni nesouhlasili tady s tím. Ona tam jako uvádí, že jí mrzelo, jak třeba ji popisovali ti pozdější historikové a tvůrci třeba filmů, jakože byla prostě taková slepice, která prostě pořád jenom do něho hučela, že byla zklamaná z nějakého filmu. Já jsem si říkala, že se na něj podívám. Že tam z ní udělali takovou prostě úplně ženskou, ale ona ho fakt jako podporovala a byla vzdělaná žena. A takže právě proto i se rozhodli, že napíšou tuto knihu. A jako velmi vadilo, že tom Klausovi říkali, že ze začátku jako byl fanda Hitlerův a potom prostě změnil názor. Ale ona tady uvádí, že to není pravda, prostě, že on nesouhlasil s Hitlerem od začátku prostě jako a měl k němu výhrady a tak. Dozvíme se spoustu jako tady věcí i o tom její manželovi, což jsem taky vůbec nevěděla, že už byl nějak třeba válečné zranění z války někdy z Alžíru nebo kde byl, někde v Africe bojoval. Že ona vůbec nečekala, že to provede on osobně, to jako nevěděla. A pak to teda pokračuje, vlastně to její zatčení, jak to probíhalo a jak na to doplatila ta její rodina. Nejvíc asi na to doplatila ta její maminka, tady její, protože ona byla původem Ruska, takže se omylem prostě dostala do koncentráku, do ruského transportu, takže fakt jako hrozný. A nicméně jde tady vidět rozdíl prostě, jak to bylo za války, třeba jak byli v koncentračních tábořech ti Židi a třeba tady ona, protože prostě skutečně ji brali jako, že je Němka, takže neměla tak tvrdý ty podmínky, i když taky to bylo hrozný, byla na samotce to, ale prostě mnohem jako horší, když jsem pak četla ještě tu další knížku, o které budu mluvit, takže to prostě zase bylo mnohem horší, ale i tak to pro ní bylo jako těžký. Nevěděla vůbec, kde má děti, nevěděla vůbec, co je s její rodinou, nic s kým, kde, kdo je prostě. A vlastně byla vězněna až do konce války, by se dalo říct, takže jako hodně zajímavý příběh jako ženy, která byla hodně silná, potom teda musela se prostě nějak postarat o ty děti a vlastně už se nikdy nevydala. A jako fakt je to hodně zajímavý, doporučuji přečtení. Jsou tam různé historie i ty její rodiny, jak to prostě všechno bylo a jako taky se mi to moc líbilo. To jsem nehodnotila tady tohle, protože je to prostě životopisný příběh, který se nedá nějak vymyslet, prostě to napsal tady to jako život, že jo, prostě bylo to sepsáno její dcerou, tou dcerou, která se právě narodila v tom koncentráku, v tom vězení. A jako moc doporučuji a taky zase prostě za pár korun a fakt jako knížka o výjimečné ženě a jako silné ženě. A je tam i, prostě jsou tam i fotky, tak to se mi taky líbilo vzadu. A
to je takový rodiny z toho jejich, zase z toho jejich zámečku, kde bydleli a který ona pak spravovala. A fakt jako je to zajímavý. Takže moc doporučuju přečtení. Další knížku, z které jsem měla taky hodně velký strach, byla zase audiokniha Mengeleho děvče. Já jsem tady tuhle knížku samozřejmě zaregistrovala už jako dávno, už věděla jsem o ní, ale mě prostě jako, nevím proč, mě prostě nebyla sympatická jako ta obálka, já nevím, mě to nějak odpuzovala ta obálka, tam je taková dívka jako, ale prostě ne. A pak, když jsem zjistila, že ji mají jako audioknihu, tak jsem si ji zase vybrala v rámci toho členství na Audiolibrix klub, Audiolibrix klubu, to nevím říct najednou. Takže jsem si ji tam zase vzala za ty kredity. Bylo to perfektně načteno Vilmou Cibulkovou a Jitkou Ješkovou. A máme tady zase skutečný příběh židovské dívky Violy Šternové, který se odehrává, teda, oni teda žili v Maďarsku, takže se to odehrává, byli to maďarští židé. A zase popisuje tam zase jejich život, prostě před válkou, takže jak jako ti židi, jak měli hezkou tu rodinu, jak se tam všichni jako k sobě chovali hezky, jak se měli rádi, jak prostě navštěvovali školy, gymnázia, ti její bratři studovali. Všechno jako bylo, se zdálo zalité sluncem, ovšem do té doby, než prostě v tom 38. roce začaly tady ty jakoby politické věci. Ukazuje tam zase, jak to šlo všechno prostě pozvolna, jak to prostě plíživě, nenápadně začalo, prostě jedna věc, druhá. Popisuje tam její první lásku, jak měla prostě snoubence. No a potom teda, jak se to stupňovalo, jak museli do geta a prostě tak dál do transportu a to. A jako toto bylo teda hodně jako brutální na mě a to mě hodně nedělalo dobře. Jako četlo se to dobře, prostě poslouchalo se to jako skvěle, fakt jako to utíkalo, bylo to prostě fakt perfekt, jako takhle potom nemůžu jako by tomu nic vytknout. A i tomu příběhu jako nemůžu nic vytknout, ale jako bylo to hodně prostě na mě silný a jako jsem fakt, mě z toho nebylo dobře. Navíc jako ta audiokniha je prostě perfektně udělaná, že ona tam má prostě ty zvukové podkresy, tu hudbu a takový prostě podkresy, že za první tam je ta židovská hudba, prostě vždycky bylo mezi těma kapitolama, takový ta židovská jakoby hudba. Ale potom, jak prostě jeli prostě v tom vlaku, tak to skřípání těch, jako jak se zavírají ty, prostě ty vagóny a takový jako úplně, mě z toho úplně jako běhal mráz po zádech, protože to fakt bylo prostě mazec. To bylo jako fakt jako úplně fakt hodně jako náročný a jako docela to bylo brutální. Strašně smutný, co si museli zažít a právě ona se dostala do toho koncentráku, myslím v Osvětím. Ona prošla teda 4 koncentrační tábory a dostala se právě k doktoru Mengelemu. Takže tam byl popis prostě, co jako on tam prováděl za ty pokusy, co tam dělal těm lidem, dětem, prostě hrozný. Jak to tam chodilo, jak byli ti kápové, kteří byli taky vlastně jakoby taky židé, nebo prostě taky jako byli vězni, tak jak se chovali k těm spoluvězňům, prostě hrozně. Jak je za to odsuzovali i ti SSáci, tady ty kápy prostě. Ale zase asi si ti lidi mysleli, že si vydobují svobodu nebo že přežijou. No prostě vykládala to právě teda ta Viola. Vykládala to jakoby stará, takže jsme věděli, že přežije. To začalo jakoby už, když jí bylo taky zase nějak kolem 80. Takže jsme věděli, že to jako přežila. Věděli jsme hnedka od začátku prostě, jak to s ní bylo. Ale i tak jako to bylo jako hodně silný. A mezi to zase, když jako by bylo z těch koncentráků, tak to zase jako by vykládala ta mladší, tím mladším hlasem jako ta dívka. Pak prostě o té její rodině, jako no prostě je to hrozný, je tam ukázaný utrpení prostě lidský, jako jak prostě to bylo ponižující v těch vagónech tam, jak tam jeli několik dní, prostě toalety tam měli, no prostě jako úplně mě z toho bylo zlé, když bych si to představila, že by takhle nás někdo vystěhoval ze dne na den prostě a nazdar, zbalte se a jdete a teď nevíte kam, nevíte prostě jak vás rozdělí, co se stane s těma vašima, vaší rodinou a jako mazec. Mazec nicméně jako doporučuju, dala jsem tomu 85%. Fakt to bylo prostě jako silný příběh a jako líbilo se mi to. Takže to je fakt taková ta jedna fakt brutální kniha, vyloženě válečná, která prostě jako je jako síla, no. Takže to můžu doporučit, i audioknihu můžu doporučit, a takže to jako ano. Potom jsem si zase zašátrala v Audiotéka klubu a narazila jsem tam na knihu Jedlová samota, která mě upoutala tím, že se teda odehrává v 50. letech, takže jako krátce po válce. A upoutalo mě to tím, že se jednalo o audioknihu roku 2008, která byla zvolená. Je to teda perfektně zase načteno.
Dvořák, ale já teď nevím, jak se jmenuje křestním jménem. No, to mě úplně teď vypadlo. Ale tady vám zase dám zase jakoby vedle obrázek, takže to budete vidět. Je to jakoby vyprávěno teda vypravěčem, který je tady ten herec. A je to vlastně teda příběh jedné rodiny, která žila na samotě na statku, která byla hodně divná. Sousedí se s ním moc nestýkali, jako neměli se s ním moc rádi a ta rodina jednoho dne se našla celá zavražděná. A teď teda se nám rozbíhá vyšetřování, kdo to teda udělal, nebo co se tam vlastně stalo. A je to tak dobře udělaný, že za první je to perfektně prostě jako zase hudební podkres. Jsou tam varhany, jsou tam prostě modlitby. Takový jako ty modlitby, co pronášejí takový ty báby, takový ty kostelový, ty svíčkový báby, jak se jim říká. Takový prostě varhany, modlitby. Jako fakt je to takový působivý, hodně je to takový jako jo. A na druhou stranu je to teda, probíhá tam výpovědi těch sousedů a těch prostě z jejich známých, nebo prostě, kteří s nimi nějak přišli do styku, kteří je našli a tak. A takže vždycky jako tam zvuk psacího stroje, takový to, jak byly dřív ty stroje, a teď jako tady ten a ten sedlák, prostě tady jako soused tady jako rodiny a teď jako vykládá, jak, co bylo to. A jako ten vypravěč jako je takový nezúčastněný, ale asi zřejmě jako je to potom jako by ten, jako kdo to jako by udělal. A tohle je zajímavé, že je to podle skutečného příběhu, který se odehrál v roce 1922. Takže je to podle skutečného příběhu rodiny, která byla takhle vyvražděná, ale tam se nezjistilo, kdo to udělal. A tady ta autorka, která to napsala, tak ona jako tam dosadila, že víme, kdo to prostě nakonec udělal. A objevují se tam takové ohlasy, že možná to neměla dělat, že možná tomu trošku jako ublížilo tomu příběhu, že možná bylo jako takový lepší, když to zůstalo takovým jako tajemným duchu, že se vlastně vůbec jako nezjistilo, jako jak kdo to jako udělal. Ale prostě ohledně té rodiny zase samozřejmě vyplouvají nám na povrch takový prostě ty rodiny jako dramata, je to prostě zase psycho prostě, co se tam dělo na tom statku v té rodině. A mě to strašně připomínalo třeba filmy třeba Zabít sekala, protože to mělo takovou podobnou atmosféru. Prostě 50. léta, vesnice, statky, takový to ponurý, kde prostě jsou ty prostě zima, takový ty ponurý neutulný statky, statkáři, kteří jsou jako páni prostě toho statku, kde se tam dějou různé věci, všichni ve vesnici to ví, ale nikdo prostě proti tomu nezakročí, protože to berou, že to je jako jejich věc a jako, že se do toho nikdo nemá právo míchat. A teď ty bábiny, co se tam jako modlí, co jsou takový jako zbožný, ale přitom všechno drží v sobě tady to, co se jako děje, protože musí ochránit třeba tu rodinu nebo prostě to pověst. Prostě. A i to fakt to bylo jako hodně jako silný zážitek, takový čtenářský, jenom posluchačský. Nebylo to moc dlouhý, mělo to, nevím, jestli to mělo 2 hodiny nebo 4, teď nevím. Ale jako, takže nebylo to úplně prostě jako válečný, ale taky se tam byla válka zmíněná, protože taky tam jako bylo, že tam taky měli nějaký jako ty nasazený. A teď nevím, kde se to ale odehrávalo. Já myslím, že se to odehrávalo někde v Německu, ale teď si nejsem jistá, kde se to prostě odehrávalo. Ale ono to jako ani není tak moc jako podstatný. Vím, že tam byla ta válka taky jako zmíněná, co bylo za války, že tam taky měli nějaký ty Francouze na práci, takže si myslím, že to bylo spíš jako v Německu. Ale jako byl to jako ta fakt jako psycho a jako mazec, takže jako to vám taky doporučuji. A jsem hodnotila 75%, protože fakt jako stojí to prostě za to jakoby takové jako fakt je to ponurý a ta atmosféra jako ta je nezapomenutelná. Další audioknihu, kterou jsem si vyposlechla zase v rámci toho audiotéka klubu, tak ty jsem se jako hodně bránila, ale už jsem jako to tak měla jako v plánu, že to prostě budu taky poslouchat. Ale pořád jsem právě jako to oddalovala, protože jsem si ještě tu jedlovou samotu, jsem si říkala, tak to ještě si dám tohle, ale to jsem měla poslouchat za jeden den, takže to jako nic. No, takže nakonec na to došlo a to se jedná o audioknihu Spalovač mrtvol od Ladislava Fuchse. A já myslím, že nemusím tohle moc jako představovat, protože jsme všichni asi viděli ten televizní film, kde hraje Rudolf Hrušinský. A víme, že to bylo prostě psycho. Že on byl psychopat a já jsem se toho strašně bála, protože já si to pamatuju, jak jsem to viděla jako dítě a já jsem se toho strašně bála, protože on byl strašný, takový, to bylo takový divný, takový, jak to bylo v tom krematoriu a jak tam prostě jako se dělo, co se to dělo, tak to jako jsem fakt jako do toho nechtělo. A namlouval to Miroslav Táborský a jako prostě jako nechtělo jsem do toho. Ale jako teda nakonec jsem se to teda vyposlechla. Takže hlavním hrdinou je muž,
Karl Kupferkingl, který pracuje jako spalovač mrtvol, nebo prostě pracuje v krematoriu. Je to dobrý člověk, prostě vzorný manžel, perfektní otec, dobrý občan, prostě, který prostě pro všechny chce jenom dobro. A který teda je fascinován jako tím žehem, tím obřadem žehu a tady tím žehem, takže on to tam neustále prostě jako vykládá, že jako prostě jako ten žeh, to je prostě nejlepší, že se to tělo rozloží, přijde dřív do nebe, protože prostě za 2 hodiny jako je to všechno vyřízeno a popisuje tam prostě proces toho, jako, jak to probíhá. Má 2 jakoby zaměstnance, zaměstnává jakoby 2 židy, kteří pro něj jako právě nahání jakoby ty dušičky, které se jako nechají prostě po smrti, jako si upíšou, že se nechají jako pohřbit žehem, spálit. Takže z toho jim vyplácí provize. On je jinak teda Němec a má manželku, která je teda napůl židovka. A ta manželka se teda jmenuje Marie sice, ale on je takový poetický člověk a prostě je takový prostě romantik velký. Takže ona sice se jmenuje Marie, ale on jí jako říká Lakmé. Různě má různé další přezdívky. I ta dcera má dceru Zinu, takže prostě je krásná a jako líbezná a prostě něžná. Takový prostě jako, asi si to všichni pamatujeme, jak to ten, protože ten Hrušinský to hrál excelentně. On sám vyžaduje, aby mu ta manželka říkala jako Romane, přestože se jmenuje jako prostě Karel, ale jako prostě, protože je romantik, takže mu říká Romane. A je to prostě celý takový jako už jako takhle chce, jako tak jako zvláštní. No a tam se nám teda blíží rok 1938 a začínají tam takové náznaky teda nacismu. A Roman, nebo teda pan Kupferkingl, prostě má kamaráda, který jako tady propadl tady té hitlerovské jako ideologii a teď ho postupně jakoby zpracovává. No a my jako vidíme změnu, jakoby tu změnu toho myšlení toho člověka z toho jako vzorného otce a prostě jak se postupně jako mu mění ta psychika a jak se postupně jakoby mu mění to v hlavě, to vnímání prostě celé jako té situace. Je to prostě jako mazec, protože on jako určitě nebyl normální ani na začátku, ten člověk, ale jako on pořád všechno jakoby tak vykládá, ale my tam můžeme vidět, jak se mění, jako i když pořád říká to stejný, ty svoje fráze, tak my vidíme, jak prostě se tam mění ten význam toho, co on jako myslí, jako by, že pořád je dobrý člověk, pořád to se všema myslí dobře, ale jako prostě už s těm židům on to s nima taky myslí dobře, aby prostě, a už je to takový ty spodní proudy, prostě, jak on začíná prostě propadat tady té ideologii fašistické a jak prostě jako úplně mazec, jo. Prostě jako mě to teda z začátku jsem si říkala, on je nějaký divný, protože on třeba jako byl u lékaře a chodil, on se každý měsíc se chodil, nebo jednou za čas se chodil prostě nechat prohlížet k lékaři pro pohlavní choroby. A neopomenul prostě jako připomenout, že ale on jako se nestýká s jinými ženami, ale pro jistotu, aby jako se Lakmé prostě jako nenakazila, protože on chce pro ně to nejlepší. A takže jako jsem si říkala, tak to je nějaký divný, ne, prostě, tak proč jako když jako. Takže už bylo, že on asi už v hlavě si trošku jako měl to taky jako trošku takový mimo. A on pořád pro to Lakmé chtěl to nejlepší teda, až teda nalezl pro ně to nejlepší řešení a taky to krásně podal, že jako já jsem byla z toho úplně v šoku, jak se to prostě pak vyvíjelo, i když jsem jako čekala, jak to se jako bude, ale že on prostě pořád jel takový to sladký tón, ale už to bylo takový zlověstný a jako strašně byl jako tvrdý potom a takovej jako necitelný, prostě to bylo úplně hrozný, jak on prostě ty děti, který tak miloval, to byly jeho, jako on byl prostě pro tu rodinu a všechno jim dělal, aby to měli krásný doma, nádherný, tak najednou prostě úplně se tak jako otočil a co on jako udělal s těma dětma, prostě pro jejich dobro, že jo. A já jsem si prostě myslela v tom filmu, že on byl prostě jako, že jako to jako fakt jako dělal pro jejich dobro, protože se jako o ně bál nebo něco, ale že jako já jsem nevěděla, že on se fakt byl nacista prostě, že on se fakt tomu věřil a že se pak jako co pak dělal jako dál, že prostě to fakt už prostě z něho stal takovej prostě jako na jako fakt jako fašista. Jo, protože já jsem si to už jako nepamatovala, jak je ten závěr, a tak jsem fakt z toho byla jako šokovaná, že on prostě to jako udělal, ale samozřejmě ne pro jejich dobro, ale pro sebe, protože aby on mohl prostě jako pokračovat dál v ty své prostě kariéře jako tady toho občana, prostě toho nového státu a tady té nové doby jako, jo. Takže jako mazec. Prostě konec fakt jako byl, jsem byla v šoku z toho a úplně mě z toho bylo, jako nebylo z toho dobře, jak se prostě z takového dobrého člověka, on byl teda pořád ve svých očích dobrý člověk a on to myslel dobře se všema,
i s těma prostě židama, i s těma zaměstnancema, který udával a prostě se všema. Ale jak prostě se zbavil těch svých blízkých, tak to jako prostě byla síla a to bylo teda hrozný. Fakt šok. Takže jako, jestli jste toho nečetli, já si myslím, že to ani zas tak nevyzní, když to člověk bude číst, protože to by možná bylo trošku, že on tam měl ještě různý takový vsuvky. Takže jako, ale jakoby možná by to ani nebylo tak zábavný, jako to číst, jako fakt to poslouchat. Jo, anebo se teda podívat na ten film, ale jako, fakt jako, prostě síla. Já jsem tomu teda dala 70%, protože přece jenom občas takový ty vsuvky, co tam byly, takový ty ještě jako okolo. Ale jako je to fakt zážitek a jako doporučuji si to poslechnout. Ale jako je to fakt jako maso. Je to jako síla. No a další audioknihu, kterou jsem si vyposlechla zase v rámci Audiotéka klubu, tak byla kniha Velký sešit. A to byl příběh, taky teda dost silný příběh. Byl to příběh dvou chlapců, dvojčat, které jejich matka před válkou schovala k babičce na venkov. A ta její matka, jako, ta chlapci, jako babička chlapců, byla hodně zvláštní taková žena, hodně jako svérázná, v podstatě negramotná, protože jako neuměla jako číst nic. A žila tak jako osamoceně na kraji vesnice, s nikým se nestykala a oni si teda, ty lidi si o ní mysleli, že, nebo jí říkali, že čarodějnice, jako opovídalo se o ní, že zabila svého manžela. A tady k té jako teda babičce dala ta matka, teda ty dva chlapce, jim bylo asi, já nevím, 11 nebo tak nějak prostě 13 možná, takový jako mladší. No a babička se teda o ně samozřejmě totálně nestarala, ale ti kluci byli, oni byli teda hlavně zvyklí být pořád spolu, byli jako, oni to vyprávěli jako stylem, jakože my, jako my jsme všechno dělali, my jsme šli, my jsme to. A ti kluci byli prostě zvláštní a byli nuceni se o sebe postarat, nebo jako byli, jakoby, protože babička se o ně nestarala, ona všechny věci, co jim ta matka dala, tak ona zamkla, nic jim nedala, takže oni se museli o sebe sami postarat. A velmi rychle se naučili, že se prostě musí jako přizpůsobit té době. Takže jako začali sami sebe prostě, jako na jednu stranu byli dobří, že byli takový houževnatí, byli šikovní. Takže oni se sami učili, když se zavřeli školy, sami se vzdělávali, prostě byli na sebe fakt tvrdí, prostě cvičili, učili se jako snášet bolest, všechno, ale jako rostli z nich takový jako trošku, nechci říct jako, no rostli z nich takový sigři, ale oni ze začátku mě byli takový jako sympatičtí, protože oni jako sice byli takový sigři, ale byli jako takový nemilosrdní, ale pořád byli prostě takový, že třeba pomáhali lidem, jo, nebo když něco chtěli, tak řekli, jo, my si to třeba koupíme od vás, nebo vám něco prostě za práci, nebo jako tak. Takže jsem si říkala, jo, oni to jako nejsou takový jako zlí, ale nebyli, ale byli prostě takový jako, rostli z nich takový, formovali se do takový ty tvrdosti, co prostě museli obstát v tom těžkém světě, jako když byla ta válka. Takže sice měli třeba tam kamarádku, který pomáhali, jo, to, ale jako byli takový necitelní, nebo prostě stávali se z nich takový strašní tvrdáci, takže oni z toho jako tam jí pomohli a z toho udělali takovou věc, že úplně člověk jako zůstal jako zírat, jo. Takže babičku si ošéfovali, ta babička byla na něj jako taky zlá, ale já si myslím, že ona je jako měla jako by ráda. Jo, a třeba, když pak ona potřeba pomoct, tak oni se o ní postarali všechno, ale jako byli takový jako v jádru zase byli takový jako prostě rostli do takových jako nemilosrdných jako prostě jako mladých mužů, nebo jak to mám říct. A pak teda bylo po válce, matka se vrátila, chtěla si odvést, ale babička nechtěla dát, oni nechtěli jít, pak prostě teda to dopadlo jako taky špatně. A prostě tak knížka jako je zábavná, ale jako nevíte, co si máte o těch jako by klukách myslet, jo? Protože já jsem pořád je tak nějak obhajovala, protože jsem si říkala, tak jako oni nejsou v jádru jako zlí to, ale pak ten závěr zase mě úplně jako prostě jako šokoval, jo? A úplně jako co oni udělali prostě. Jako mazec. Je to hodně zvláštní knížka prostě. Já jsem pak se dívala na databázi knih. Má tam hodně vysoké hodnocení a hodně strašně moc komentářů tam bylo. A hodně je to zvláštní knížka prostě opravdu. Jak surová, prostě strašně taková surová, tvrdá. Je tam hodně i takových jako nechutných sexuálních scén. Jako, takže určitě to nedoporučuji jako nějak pro děti nebo to. Ale jako takový hodně taková jako zvláštní brutální a jako nelítostná, nebo jak to mám říct, taková přímočará, prostě nějak se nic tam s tím se nemaže, neopisuje. A ten závěr teda mě úplně totálně jako šokoval, jo. A úplně jsem z toho fakt byla jako, a jsem říkala, ježiš, co to je zase jako.
A pak jsem zjistila, že teda je ještě druhý díl, že ještě pokračuje a možná i třetí dokonce, ale druhý, no myslím, že no určitě druhý díl minimálně je. A já jsem se teda po něm dívala, protože jsem říkala, no to si musím jako zjistit, jako sehnat. A on není k sehnání, jo. Je vyprodaný a prostě není. Ale jako je to fakt mazec a jako je to hodně zvláštní prostě příběh. Takže doporučuju, protože ta knížka, nevím, jestli ta knížka, myslím, že nevím, jestli ta se možná taky už nedá sehnat. Ten druhý díl určitě ne. A takže fakt jako doporučuju, že na ty audiotece je jako a jako je tam jako maso prostě. Je to síla a já jsem ten koncert byla totálně šokovaná. Takže taky vám to doporučuju. Prostě je to jako, a já jsem ani od toho nic nečekala, já jsem si říkala, co to tady, ukaž, tady je válka, tak se to teda poslechnu. A pak takové jako dílo, jo, prostě takový jako, prostě síla. Vlastně odehrává se to v Maďarsku, jsem pak zjistila, že jsem pořád přemýšlela, kde se to odehrává, ono to tam totiž bylo tak, že tam nebyly žádný jakoby, to tak, podle mě to tak bylo schválně, že tam nebylo, kde to je, jo, ani tam nebyly jako, tam nebylo jako Rusi, Němci, prostě tam bylo nepřátelé, to jo, takový to bylo takový jako zamlžený všechno, ale jako odehrává se to asi teda v Maďarsku. A ti kluci se prostě naučili, jako oni se učili zocelovat, učili se vydělávat peníze, učili se prostě na ten život, jak prostě mají zvládnout ten život a jak přežít. Jo, byli vyčuraní prostě, až fakt jako byli vyčuraní prostě a byli fíkaní, byli vyčuraní, byli lstiví, nemilosrdní pak už v závěru a jako prostě byli to takový malí sigři, kteří prostě jsou nuceni prostě jako přežít. Perfektně to bylo namluveno Krištofem Hátkem, jo, takže zase jako určitě znáte, takže prostě fakt jako úplně jako mazec a na databázi knih to má 91%. Takže fakt jako zase super prostě dílo a jako super prostě příběh a jako je to síla, je to prostě úderným stylem psaný, takovým strohým prostě, jako já mám ráda takový styl, teda musím říct, žádný jako takový kudrlinky okolo a fakt doporučuju. A já jsem tomu dala 80%. Teď mám tady jednu knížku, kterou jsem nedočetla, kterou jsem začala číst, ale prostě jsem to nedala, protože mě nebavila. Musíme být statečné. Já jsem došla až do strany 189, ale jako ta knížka má strašně tenký stránky, strašně malinký písmenka a do té strany 189 mě tam přišlo, že se jako tam nic vůbec nedělo, co by mě jako zaujalo. Vůbec tam nějaký, já jsem vůbec jako nepochopila ani jakým směrem se ten příběh má jako ubírat, nebo prostě jako pořád se to tak jako divně táhlo, bylo to takový divný a jako... Takže jsem prostě, a vzhledem k tomu, že jsem to četla jako první knížku, tak jsem říkala, no já se nebudu tady zdržovat jako 14 dní prostě s knížkou, která mě nebaví. Když já potřebuji přečíst jako víc těch knížek a ne jako jednu. Takže jsem to teda, jako to jsem jako toho jsem se jako zbavila, no. Je to o tom, že manželé prostě se ujali holčičky, kterou našli v autobuse a jinak víc jako nevím, protože na těch 189 stránkách jsem se jako zatím nic jiného jako nedočetla. Bylo tam prostě, jak jim našli, že ten manžel se jich chtěl jako prostě jich chtěl jako dát někam pryč, jako nechtěli, protože už se starali o dva kluky, ale nakonec si teda nechali, protože jí byla jako roztomilá, bylo 5 let a děti svoje neměli, protože ten manžel byl jako o 20 let starší než ta manželka jeho, takže jako si ji nechali teda. Zjistili, že ta matka ji jako zahynula při bombardování, příbuzní se k ní nehlásili, a, nebo oni nestáli a pak tam byla jako ještě taková linka jako o ní, o té jako manželce, že pocházela z nějaké chudé rodiny, otec, nebo původně z bohaté rodiny, hodně bohaté, ale otec krachoval, přišli o dům, prostě o továrnu, o všechno a zůstali s matkou úplně prostě na dně, jako v nějakým prostě obecním domku, jako úplně jako mazec, že neměli na jídlo, na nic. Matka pak dostala rakovinu, umřela a ona zůstala sama. Bratr ten jako byl někde na lodi, takže zůstala jako sama a dostala práci někde jako by městská písařka nebo jako někde jako na radnici nebo to. A jako to se, ale pořád to bylo takový jako nic, jo, takže já jsem pak jsem to jako zdala, no. Mám ji půjčenou, takže doufám, uvidím, buď to vrátím a už na to kašlu, nebo to ještě se pokusím dočíst, ale zatím teda jako toto prostě za mě jako mě to se to nebavilo. A potom teda poslední, to nejlepší nakonec. Už jsem byla, fakt jsem z toho už byla jako unavená psychicky, jako vyčerpaná. A už jsem říkala, už nemůžu, už nechci nic číst válečného, ale jo, dala jsem si knížku, o které jsem dalo předpokládat, že se mně bude líbit a že prostě jako to bude dobrý. A ono to bylo dobrý. A já jsem prostě sáhla po Šikmém kostelu dvojce, kterou jsem tady měla a jako toto
to byl prostě balzám jako na duši, jako nebo balzám. Prostě pro mě to bylo úplně čtenářský prostě ráj. Hned jsem do toho jako padla, prostě byly tam ty postavy z prvního dílu, takže hnedka to jako na to navázalo. Myslím si, že nemusím Šikmý kostel nějak moc jako představovat. Románová kronika ztraceného města, ale jak já říkám, že mě to přijde spíš jako rodinná kronika, prostě jedné rodiny. Tady teda máme léta 1921 až 1945, takže začátku tam bylo ještě období takovýto mezi válkama. Zase máme tady prostě rodinu, která je rozdělená tím, že jako spory o to, prostě kdo je Polák, kdo je Čech, prostě kdo má větší právo bydlet v tom jakoby v té oblasti prostě u polských hranic, tam v Karviné se to teda odehrává, jako hlavní hrdinové teda pracují prostě jako na šachtě, jako horníci, ta jedna část té rodiny, druhá část vlastně mají statek, to jsou vlastně jakoby spojovalo to vlastně, v tom prvním díle jsme měli jako tu barku, která přišla o manžela, která měla teda děti, 4 dcery nebo 3. Jeden teda ten syn jí teda zemřel, že jo to. A pak tam měla ty děti a měla přítelkyni Julku. A pak vlastně se tam propojily ty rodiny, že Julka měla manžela, kterého si pak toho druhého syna vzala dcera Barky. A tady ta rodina, jak byli ti dva, prostě ti kluci, tak si vzali toho Ludvíka, který vlastně jakoby byl sirotek, takže a ten si vzal tu Barcinu další dceru. Takže a už v tom prvním díle už Barka zemřela, takže teďka máme tu Barku, tu starší vlastně Barku, její dceru Faninku. A pak tam teda ještě máme jednu dceru, která je vdaná na Moravě, ta tam je jen tak jako okrajově. A pak vlastně máme děti té Barky, takže ženku, Leona, takže Leon byl nejstarší, pak byla Olga, ženka, a Vojtek a Halina, Halka. A tady o těch vlastně je tady ten druhý díl, tady ti, co tam všichni, tam prostě se jakoby to odehrává a pak je má rodina, a pak je vlastně rodina té Fanky, která má toho Ludvíkovýho jakoby bráchu, kde oni mají zase dceru Anušku a mají ještě teda syna Bohdana. Bohdana a vlastně ta Anuška má manžela. No prostě jako je to rodinná sága, prostě je tam strašně moc jako lidí, jako já jsem to úplně, je to prostě, já jsem začala číst a já jsem nemohla přestat. Má to 600 strán, nebo přes 600 strán, jako no 600 necelých, jako já jsem to přečetla prostě za 4 dny, jako úplně jako krása prostě. Samozřejmě máme tam bolestní témata, takže jakože to byla krása, ale jako bylo to na, jakoby, taky na psychiku náročný čtení, protože bylo to smutný. Ale jako podivu, jako nepřišlo mi to tak smutný, jak ten první díl. Já nevím, ten první díl přišel takový hodně smutný prostě, ale ten to mě přišel, že občas jako se tam i něco třeba podařilo, nebo prostě jako nepřišlo mi to tak jako smutný, nebo tak jako fakt smutný, jak ten první díl. Slyšela jsem, že někomu někde jako říkal, že se to táhlo, že jako to, ale mně se to strašně líbilo a mně tam teda přišlo, že tam není jediný hluchý místo. Jako, nic bych tam nevynechala, že bych řekla, to tam nemuselo být, prostě ne. Byl tam ten odsun jako těch Čechů, což bylo brutální, co jako bylo, jak to zase rozbilo ty rodiny, jak to zasáhlo do těch osudů. Je to prostě krásně psaný, že to je vždycky první díl a jako někdo, jakoby jedna osoba, o který to je, ale samozřejmě jsou tam i ty ostatní, takže takhle to bylo asi 9 dílů, no jako úplně prostě jako, já bych to chtěla číst pořád, jo. Já jsem úplně byla z toho nešťastná, že už je konec a že už prostě to není, a že už to končí a teď 3. díl není, že jo. Protože 3. díl končí po válce a zase máme tu, tady fakt máme prostě od každého tématu prostě jako něco. Protože máme tu teda tady ty vztahy, tady ty předválečný, tady ty českopolský konflikty, teď tam máme prostě tu válku, máme tam odsun jako těch lidí do koncentráku, teď tam to dilema, jak se museli rozhodnout, prostě, jako mají teda národnost, jako zase, je to těžké prostě soudit, odsuzovat, protože nežili jsme v té době, nevíme, jak bychom se rozhodli my, nemůžeme nikoho odsuzovat, že se rozhodl tak nebo tak, prostě většina lidí zaplatila za to své rozhodnutí, nebo prostě mělo to následky, ty rozhodnutí těch lidí, museli s tím žít potom, prostě, protože jako zase ty lidi věděli, jak, kdo co dělal, že jo, takže jako jedna věc je přežít válku a druhá věc je přežít po válce, nebo prostě potom. Jak lidi byli zmítaní těma politickýma rozhodnutíma, těma okolnostma, prostě tady tím vším.
zase je to prostě o odboji, tam jsou tam, je tam odboj, je tam prostě koncentrák, je tam Lebensborn trošku zmíněný jako problematika, nebo prostě ty problémy, že fakt jako jsou tam všechno, co se řešilo, pomoc uprchlík, teď zase to stěhování potom po té válce, jak ti lidi zase se vraceli, prostě jak tam prostě putovali bez ničeho, bez jídla, bez věcí. Je tam to, jak se prostě musí rodina zbalit o půlnoci a jako vystěhovat se, protože tam vám míří na vás to a nevíte, kam jdete, kam vás vezou, co se děje, no prostě úplně hrozný. A já si fakt neumím jako představit, kdyby se toto jako stalo, jako dělo, prostě co to muselo být prostě za strašný stresy, co to prostě, jako my jsme taky ve stresu z různých věcí, ale pořád jako to není, že jako nám jde o život a že prostě bychom takhle museli čelit tomu, že bude zase rozdělená rodina, že žena ztratí dítě a ti umře, nebo prostě je dáno někde na převýchovu, nebo prostě jako mazec a jako... Fakt je to, zase jsou tam manželské problémy, zase nevhodný výběr manžela, prostě jako... Jak, no, jako na, no prostě jako fakt je toho hodně a zase je to ukázáno i třeba, jak zase ti majitelé třeba těch hutí, jak zase taky se snažili za války pomáhat těm lidem, kolik zase taky pomohli hodně lidem a vlastně byli odsunutí potom, zkonfiskován majetek, zase jako prostě zámek to. Jako je to prostě síla a je to prostě hustý a jako strašně se těším, až bude třetí díl. Moc se na to těším a úplně se jako to a... Tímto jsem si úplně spravila tady chuť tady z těch všech vál, z těch všech hrůz, protože jako to fakt nebylo lehký čtení a jako to toho musím dát 100% Šikmýmu kostelu a 100% to bude mezi nejlepšíma knihama roku 2021 určitě. Takže fakt doporučuji, kdo jste nečetl Šikmý kostel, tak přečtěte si ho, protože jako dozvíte se o historii hodně a o prostě tady těch věcech a je fakt je potřeba si to prostě připomínat. Nezapomenout prostě, co bylo, protože historie se neustále opakuje. Nesmíme zapomínat prostě na tady ty plíživé věci, kdy prostě fakt se všechno dělá tak jako nenápadně. Člověk se říká, to nemůže prostě se takhle stát, prostě to jako nejde. Nemůžeme přijít o dům, nemůžeme přijít o obchod, nemůžeme prostě skončit někde v lágru, ale jako můžeme prostě, protože prostě jako... Taky si to ty lidi nevěděli, prostě někteří to teda tušili, utekli zavčas, ale zase nechce člověk opustit, co tady má, že jo, majetek, prostě to... Jako, jak to rozdělilo rodiny, tady ty politické spory, protože fakt jako, no prostě hrozný. Hrozný a je to jako prostě síla a jako, ale fakt je to tohle, je fakt krása. Já se přiznám, že jsem ještě po, abych tady na to ulehčení všech tady těch hrůz, tak jsem v mezičase jsem si poslouchala jednu knihu, audioknihu zase z produkce, jako tak, jako audiotéky. Učemu si pryč, což byla taková komedie, nebo taková hořká komedie. A přečetla jsem si jednu erotickou knížku, protože jsem potřebovala jako trošku jako to odlehčit. Ale od těch vám řeknu až příště, protože nechám to takhle jako v té rovině, jako prostě tady ty váleční literatury. A budu ráda, když mi napíšete, jestli jste se taky zapojili do toho mého májového čtení, jestli jste si přečetli nějakou knížku z války, nebo jestli čtete tak průběžně, někdo to čte, že jo, normálně. Jako tak, jestli čtete knížky z války, co jste četli třeba z války naposledy, jestli jste četli nějakou tady z těch. Jestli jste četli, musím být statečné, jako že třeba mi řeknete, že to bylo super a že to prostě mám ještě vydržet. Takže mi napište, jak jste na tom vy s válečnou literaturou a celkově třeba, jak se máte a mějte se krásně, čtěte a buďte zdraví a zase příště. Ahoj.